Říká se také, že když potom v tým roce 1597 Turci dobili tady ten hrad, protože město padlo, dobili to, oni tady byli v těch 100 roku, takže co tady vidíte, ty kříže na tém vršku, takže tam všechny ty obránce povraždili a naskládají je tam do metrových hranic, takže potom je tam pochovali a proto tam stojí ty kříže, že to je ve skutečnosti hřbitov těch obránců. Co tady vidíte tu kapli, tak tam v těch místech oni tady postavili tu kapli a bylo, je to tady postaveno 500. výročí té bitvy. Ondra vám to tam už říkal, že to tam postavili. A tam v těch místech stávalo dělo, které sám obsluhoval ten pán Dobo a střílel. Bylo to jedno z největších děl. A teď si to tady vezměte, jak už to mohlo prostě dostřelit zhruba, protože tam se říkalo, že to dělo mělo dostřelit 600 metrů. Na tehdejší dobu to byl, protože ty děla tam v té době se používaly spíš jako ne na ničení, ale jako na zastrašení. Ale to dělo opravdu střílelo a ničilo na vzdálenost až 600 metrů. Když tady ještě k tomu hradu, říkali jsme si, že to stavěli Italové, že to bylo prostě opevněno, že ti Turci tady nakonec byli 100 let. Zase Turci si tady postavili svoje, včetně toho minaretu, který jste viděli. No až se to zase prostě otočilo, takže křesťané to zase všechno, co tady bylo turecké, zbourali. A co tady nechali? Tak tady nechali jenom ten minaret. A ten minaret tady nechali z toho důvodu, aby je potupili ty Turky, protože do toho půl měsíce, co je na té minaretu, jim tam dali křesťanský kříž. A to je pro ně snad největší potupa, která vůbec existuje. Takže říkám, 97 schodů, kdo tam prostě chcete si vystoupat nahoru, není žádný problém. Tady bylo 2000 obránců, včetně žen a dětí. A ty ženy dělali tady to, že síru rozvářeli planinu, pek co prostě hořelo a lili to na ty Turky a oni neznali takovýhle způsob boje, takže to pro ně bylo, oni to brali jako něco strašidelného. A co tady vidíte, tak oni všechny ty posádky těch děl měli takhle dělaný a to je právě specialita toho Ištvána, že oni měli takovéhle koše a to bylo, ale to je tě, jenom na vrchu jako, ale to bylo celé nacpáno prostě kamením. Jo, takže když oni stříleli prostě šípama nebo nějakýma puškama, tak prostě tu posádka za tady za těma košema prostě byla chráněna. Jo, takže říkám. A na tém hradě, jenom pro zajímavost, tady těch děl bylo 300. Pana Luňáčka doplníme informací, že pod zmíněnými kříži, kde nyní stojíme, byla první biskupská katedrála postavená vedle původní svatyně. A tady v těchto místech stávala křesťanská rotunda, jo, zhruba v 9. století. 10 až 11. No, takže takhle, když řekneme 10 až 11, tak to bylo 900 a nějaký drobný. Takže ve skutečnosti my jsme si říkali, že 896 se spojili, pospádovci vytvořili maďarský stát a začali tady šířit křesťanství, i když to křesťanství prakticky se datuje až, že byl pokřtěn ten jejich král prostě až roku 1000, jo? Takže ty svatý Štěpán byl pokřtěn. Tady na tímto místě stála taková kaple. No, rotunda. Taková kaple, kde byla biskupové, tak to byla nějaká taková kaple. Kapka, prakticky to řekneme velmi zjednodušeně, kde tam byl položen základ křesťanství v Maďarsku. Na východ od Budapešti, první biskup, který v této katedrále křesťanské působil. A v těchto zdech byla první katedrála ve 12. a 13. století. Původní hospodářské objekty byly zde. Procházku labirintem podhradních uliček, které byly při obléhání hradu podle tehdejšího folklóru vypleněny a křesťanské obyvatelstvo bylo vyvražděno, pokud to bylo od přírody možné, ještě před smrtí i znásilněno.
Do dnešního dne však vznikl nový labirint uliček, v posledních letech i s restauracemi a předzahrádkami, na kterých se mohou skoro všichni turisté posilnit. V některých případech však také řádně rozčílit a odejít hladem. O tom by vám mohl náš pan průvodce dlouho vyprávět. Které naše turisty ohromil zdejší bleší trh? Jaké, že to krámy se dají ještě prodat? Inu, jiný kraj, jiný mrav. Bohužel na doporučení některých spoluturistů bylo autorovi tohoto díla u minaretu sděleno, že by při svých 2 metrech výšky na minaret nevyšel ani kdyby chtěl, protože cesta je tam nejen úzká, ale i velmi nízká. Takže tady se vám otvírá nádherný pohled na ty vinice, které tady jsou zas na ten kopci.